Honem a portek. Pojď honem. Honem, běž. Pojď honem a portek. Pojď honem, tam a portek. No běž honem a portek. No běž honem. Běž honem. Namati ho. Namati ho. A portek tam čo, honem. Tam čo, honem. Namati ho. Namati ho a portek tam. No, vidíš, vemu a portek. No ona musí zjistit, že... Ale kde ona? Tamhle, tamhle. Tak. Tak je šikovná, no teda. Taková je šikovná, ale... No vidíš. Vyplave dobře, ne? No, protože tady je větší hloubka.